Už čtvrtým rokem pokračuje na Hokej.cz a hokejka.tv.cz projekt Extraligová nej. V jedné z disciplín hráči bojují o vítězství v tvrdosti střelby. Ti nejlepší dokážou pukům udělit rychlost přes 160 km za hodinu. Jak jsou na tom ale ženy, která z českého národního týmu do toho umí nejlépe prásknout? Na posledním kempu národního týmu jsme totožný radar, na který stříleli hráči, postavili za jednu z branek a takhle to holkám létalo. To je úplně nejlepší pocit, když to trefíš a hlavně, jestli je to gól, tak to je úplně nejlepší pocit, ale jako to se nestane tak často. Tak když mám jakoby čas na to stříl jako golfákem, tak jako užijem si to. Já bych řekla, že jsem měla štěstí, když mě bylo 16-17 let, tak se ke mně postal trenér a učil mě, jak se pořádně zapřít do té hokejky, jak vlastně využít flex hokejky. Já bych řekla, že u nás u holek často ještě máme vysoký flex, takže hodně holkám i sama osobně doporučí dolů. Loni jsem šla o 10 dolů, teďka ještě přemýšlím, že by šla znova a využít vlastně tu hokejku jako to nářadí, který nám pomáhá střílet. Takže já bych řekla, že v tom je to kouzlo, to, jak se má střílet. Ale jak říkám, když nám někdo vysvětlí tu techniku, tak se taky můžeme určitě naučit tak jako chlapi. Právě Samantha Kolovratová a Alena Mills ukázali, že jim střely golfákem nedělají problém. Já jsem to. Když jsem začala být v té posilovně, hlavně na vysoku, my jsme tam byli dvakrát, třikrát týdně hodinu, tak mi to fakt strašně pomohlo. Já jenom pamatuju, jak jsem mě bylo asi 15, já jsem vůbec nemohla střílet jako golfák. Ale pak jsem přišla na vysoku, já jsem to dělala hodně času na trénink, ale jako jak jsme byli v té posilovně, tak tam byl úplně velký rozdíl, to bylo úplně vidět na to ledě, že mám už na to, jako tu sílu na to. No. A během střelby to dokonce odnesla i jedna z hokejek. Stalo se mi to párkrát, ale u mě naštěstí teda na tréninku, často když třeba na konci tréninku právě střílíme zkoušíme golfáky z voleje, trénujeme různý přeslovkový situace, tak často se mi stane, že ji takhle zlomím na konci taky přesně v půlce. V zápase tak dvakrát, třikrát naštěstí. Naštěstí většinou ten trénink to schytá. Alena Mills byla nejlepší a vyhecovala na souboj kondičního trenéra Filipa Raptopulose. Stoprocentně. Říkal, že dostanu nějaký dárek, tak se těším, co to bude, ale určitě mě to heclo. I jsme si s holkama povídali, tak jsem očkem koukala, kolik tam měl. Jako hodně to heclo. No. Kapitánka českého týmu tedy slavila vítězství puku, dokázala udělit rychlost 129 km za hodinu. A byl to pro ní vlastně osobní rekord, protože do soutěže v tvrdosti střelby se zapojila také v ruské KHL. Děkuju, měla jsem osoba teďka 129, vlastně v loňský sezóně mě v Rusku na All Star jsme taky stříleli, tam jsem měla 127,7, takže o kilometr celý 3 se vylepšil a v zápase jak to vyjde, já radši teda střílím zápěstím, ale třeba na přesilovce z vole, když mi někdo nahraje hezky, tak to si ráda zastřílím.